Takže ajedičky, já zvíte u tohohle videa, tady jsem, Helča a Káťa. A já, Káťa, její sestra. A u tohohle videa bude to, že to bude mamčiny keci, nebo keci máme, to je jedno. Jdeme na to! Jdu si pustit písničku. Můžeš to jako vypnout? A proč, mami? Já poslouchám jako hudbu, televizi, sakra. Dělej, neslap to. Ještě. Lepší? Ještě. Lepší. Ještě. Tak. To je fakt. Už asi máš vody, protože máš furt to učení vždycky na zemi. Protože já se vždycky na zemi učím. Ne, budeš prostě učit na stole a ten sebe tak... Joukli se, máš tam bordel jako v kravíně. Ach jo. A ostel si! Tohle si lišáky, nabíječka a sakra, už jsem ti říkala, že tu nabíječku nebudeš mít u postele. A tu deku si joukliš. Máš nějaký doma tyko? Ne, nemá, mami. Je konec školního roku. To je úplně jedno, asi padlo deníčku. Ale mami. No máš tu. Pětiminutovky, strana 50, či první slopec. Si se mi děláš sradu, to už bylo asi před rokem. To je jedno. Strana 50, kde máme stranu 50. Jako vážně. Ale máme. Ne, strana 48, první sloupec. Makej na tom. Mně se to nechce dělat, absolutně. Tež, máš, já to budu dělat. Ty jsi mi rozbila iPhone? Mami, já to nebyla, to byla určitě Ela. Protože jak tady byla u mě kámoška, víš, Ela. Tak ona ti to rozbila. Ona to rozbila. Ten iPhone je prasklej. No, to udělala Ela. Určitě? Mám jí zavolat? Ne! No tak se přiznej. Fajn, dá se to, já dojde. Platíš mi. Kolik? 10 000. Si se vyděláš srandu. Ne, to tady... Já mám jenom 50 000 a jako já si to šetřím ne. Na oblečení. Můj by bys to půjde platit. Kvážně. Asi jo. Takový banky nikdo nemá, jenom já. Ty jsi skoupa akvárium? No, jsi mi nějaký svý mazlíčky. Takže. Chytrolinku, to akvárium zítra bude vypuštěný, ryby dáš kočkám sežrat a to akvárium dáš zpátky do obchodu a oni ti vrátí peníze. Si a vyhledáš srandu, ne? Ne, to já nedělám. No tak na to ti teda kašlu. Ty jsi zase nesnídla. Kolik dní už se to tady zase sakra válí? A to sníš. Ale to je hnusný. To mám jest. A oči se je všude prach. Ale od čeho seš ty? Ty se tady jenom flákáš a poroučíš. Já se tady neflákám. A běž nakoupit rohlíky chleba. Hele, tak musím něco opravdu udělat. Ne, proč běž nakoupit? Mazlík. No, tady. Koupila jsi chleba? Jo, tady je. No to není chleba, ten jsem nechtěla. Jaký zase chtěla? Nakrájený. A ne celý. Ježiši, dej to jedno. Ne, to teda není. Padej, koupit ho znova. Zde mi děláš srandu, ne? Já už se tam vracit teda takže, nebudu. Takže, co na stream? Jste na stream. Tady si vezmeš aktivy, je to Merunka, podívej, Merunka, je zdravej. Já to nechci. A tady to jít, kam jdeš, platem. To teda půjdeš na pěkně, zlatýko.
Takže, sedni na tu prdel, dělej, sedí, sedej. Tak a jes, dělej. Dělej. Pich si do toho. Dělej. Bože. Jo, já si vůbec koš. Nevyhodila. Pady ho vyhodit. Dělej. Dělej. Chci tě vidět. Dělej. Je plnej. To říkáš, protože si se děláš srandu, ne? No dělej. Ale dít. Už mazej. A dělej, chci tě vidět. Kam jako jdeš? To vyhodíš. Šel jsi špatnou stranou. Bože, to slunko, nemůžeš něco koupit, než nějaký kraviny. Furt si to koupit nějaký pečopáky a hlavně, že to třeba nemůžeš koupit nějakou střechu nebo něco. Pergolu posit státe. Ten tvůj tata už taky ale nic. To ne, fakt, ten tata taky není nic. Fakt, ten můj manžel, já ho vykopnu z baráku. A tebe taky. Fakt. To je něco strašného. Takže lidičky, tohle to bylo vše pro vaše video, určitě dávejte 35 000 lajků a můžete dát aj, dejte odběr a můžete i vedle natračit to zvonečku, ať už vám žádný takovýhle videa nikdy neuniknou. A já si myslím, že to bylo dobrý video, dávejte hodně lajků, určitě dejte komentáře nějaký, ať víme, co máme dalšího natočit. Takže se nás vyhráte. Káťa a Helča, čas! Ale prosím, hlavně tam dejte hodně, hodně prosím těch lajků a my natočíme další díl. Jo, minimálně buď 40 000 lajků, anebo 35. Ahoj! Čau!